parazita na ekologii populací a společenstev. Tady se o čem si budeme povídat. Něco k regulaci hostitelské populace parazitem. Připomínám ze základní evoluční přednášky, a dneska už jsme taky narazili, regulace zhora a regulace zdola existuje. Regulace zhora je spočívá, nebo tento turbidostatická regulace spočívá v tom, že zvýšení nárůstu populace parazita vede k tomu, že se zrychlí jeho teda parazita organismu, se vede k tomu, že se zrychlí jeho zabíjení. V tomhle případě, v případě turbidostatu, tady je šidlo, který registruje, kolik tam, jak velká ta populace je. V okamžiku, kdy je příliš velká, zeprvé k nárůstu, tak ta šidlo tadyhle signál kupě, ta tam nažene víc toho média a víc těch jedinců je tady tudy vyplavováno pryč. Takže se tam furt udržuje konstantní velikost populace tím, že se různě reguluje vlast tady toho zabíjení, toho vyplavování těch jedinců z těch populace. Tenhle ten systém existuje i v přírodě, nejen v laboratoři, je zprostředkován činností predátorů a parazitů, ty se rozmnoží právě tehdy, když naroste, především tehdy, když naroste populace, tak se zintenzivní zabíjení příslušníků té populace. To, že existuje tenhle ten typ regulace, je strašně významný z hlediska celkový biodiverzity. On to vlastně udržuje biodiverzitu. Těch různorodých zdrojů v přírodě je relativně málo. Těch parazitů, takže spousta druhů by musela sdílet stejný zdroj, a kdyby je podléhala stejné regulaci, tak prostě jeden ten druh, který by se hodně namnožil a vyžral ten zdroj, tak by vlastně snižoval zároveň i velikost populace nejen svýho druhu v důsledce, ale i nějakého cizího druhu. To je chemostatická regulace, jo? Že když se rozmnoží populace, tak si vyžerou víc zdroje, tím pádem se pomalejíc množejí. No. Takže kdybychom se spolíhali jenom na tu ze zdola, na tu chemostatickou regulaci, tak by jeden druh vyžral tomu druhému ty zdroje, nebo několika dalším druhům zdroje, a ty by vymřeli. Vyhrál by jenom ten, který by měl nejefektivnější využívání toho dostupného zdroje. No. Ale pakli máme turbidostatickou regulaci, pakli máme spoustu parazitů, spoustu predátorů, tak ty se můžou specializovat na jednotlivý druhy, a u parazitů tak zpravidla dělají. Takže ten každý druh má tu svoji vlastní soukromou regulaci a neovlivňuje, pak když se nejedná o nějaký mnohohostitelský druh parazita, neovlivňuje velikosti populace těch dalších druhů. Tím je možný udržovat biodiverzitu. Prostě každý druh je regulovaný vlastně samostatně tím svým specifickým parazitem. Nesnižuje viabilitu příslušníků té dané populace. To je výborný v tom, zase v okamžiku, kdy je druh regulován chemostaticky, tak vlastně všichni živořej mají nedostatek toho limitujícího zdroje, už prostě z toho, z definice. Takže se nemnoží to optimální rychlostí, nejsou v tom optimálním životním zdravotním stavu, v jakým by byly, kdyby nebyly limitovaný tím zdrojem. Naproti tomu, pakliž je ta daná populace regulovaná turbidostaticky tím parazitem, tak má zdroj nadbytek a množí se pořád tou maximální rychlostí, ty příslušníci té populace mají tu optimální viabilitu, životaschopnost.
protože tu a tam jsou některý z nich zabitý tím parazitem, to prostě jinak by jako ta populace rozpadla nejmenší. Tam, kde do hry vstupuje zpoždění, to znamená třeba ty invazní stádia toho parazita přetrvávají v prostředí nějakou delší dobu, dormantní stádia toho parazita, tak velmi často to vede k tomu, že tam dojde ke kmitu, k nějaký oscilaci, nebo dokonce ten deterministický chaos. Že velikost populace v určitým okamžiku se nedá odvodit z toho, nebo jednoduše se nedá odvodit z toho, jaká byla velikost té populace v minulosti. Možnost rozpoznávání dravce a kořisti. To, že vzniknou v populaci cykly, tak oni samozřejmě vzniknou jak u toho parazita, tak u toho jeho hostitele. A z tvaru těch píků na tom, který charakterizují to ubejvání a přibejvání té populace, růst a úbytek té populace, tak to, jaký tvar mají ty jednotlivé píky, se dá odvodit, kdo je vlastně dravec a kdo kořist. Ten dravec je regulovaný čím, jakým systémem. Turbinostat nebo chemostat? Cože? Chemostat, správně. Parazit taky. A ten má teda ty píky ostřejší, kořist je má zaoblené. V přírodě se setkáváme s těmi cykly často. Známe je cyklus Bělokura skotského, to jsou záznamy, jak kolik jich ulovili ten daný rok, takže to jde hodně dozadu. Takže tam je typický, že prostě jsou tam několika letý cykly, píky. Prostě je nějaký rok strašně moc běloků, tak se jich hodně uloví, pak jako se to sníží, a pak jsou nějaký minima, kdy toho ulově je minimum naprostý, a pak zase najednou běloků se namnoží. Ukazuje se, že v tom hraje středně velkou roli tadyhle ta hlístice, Trichostrongylus ternis, protože když vyléčíme ty bělokury, podáme jim antihelmintika na té lokalitě, tak na té lokalitě ten cyklus zmizí a zůstane jich tam, ten bělokur tam je v nějakým stabilním počtu. U hlodavců je ta situace složitější, tak víte, že jsou myší roky a roky, kde teda u myš nezavadíte, tak tam hraje roli nějaký migrace, protože jako byly dělaný pokusy, že na nějaký louce, kde to krásně pravidelně cyklovalo, když tam postavili průdky, aby nemohli migrovat ty hlodavci, tak najednou ty cykly u mikrotuse, ten silovaný kuse, vymizely. Takže to není tak jednoduchý, že by tam měl nějakého svého parazita a ten prostě, když se namnoží hodně populace teda těch hrabošů, tak se hodně namnoží ten parazit a v dalším roce tím pádem zdecimuje tu populaci a sám vymře teda, nebo skoro vymře. To zjevně by ty ploty nebyly schopný způsobit, tam jde o to, ještě tam je nějaký sociální jev, že prostě ty hlodavci zjistějí, jakoby, že jich je tam moc, tak začnou migrovat nebo něco takového. No, prostě musí se tam uplatnit ještě něco dalšího, co zatím teda neznáme. Paraziti se s výhodou tím, že dokážou regulovat velikost hostitelské populace, tak se s výhodou dají použít v biologickém boji. Proti parazitovi totiž se těžko hledá nějaká obrana, takže ten škůdce, proti kterým ho použijeme, toho parazita, tak třeba nějaký lůnka, tak proti tomu lůnkovi si těžko najde nějakou
programu, zatímco proti té chemikálii, co tam použijeme, nějaký insekticid nebo něco takového, tak si vyvine časem nějakou rezistenci nebo nějaký způsob obrany. Ono to jako celkem vyplývá i z toho, jak špatně se popasoval se svými parazity člověk, zatím se mu podařilo přes intenzivní snahy vlastně vyhubit jenom ty černé neštěvice, snad se zbavil obrny, ale jinak všechno ostatní jako přetrvává tak, jak bylo. Přitom jako všech dravců, všech konkurentů se bez problémů zbavil, ale parazitů ne. Jako nevzniká proti těm parazitům většinou rezistence. Ona částí rezistence třeba proti chemikálii je daná tím, že prostě ten hmyz pozná, že teda někdo tam něco rozstřikuje a zaleze si třeba stačí na spodek listu. No, ta chemikálie už se tam tak nedostane v takové koncentraci. Takže řada těch obranných mechanismů není biochemická, ale je to logická proti těm chemickým pesticidům. No a tohleto na ty lůvky neplatí, protože ty mají mnohem plastičtější způsob toho útu. Ty prostě, když jim semka zaleze pod list, tak si tam pro ní dojdou. A druhá věc, je tam možnost koevoluce toho našeho lůnka s těma housenkama. Když prostě najdou ty housenky nějaký obranný mechanismus, tak lůnci jsou variabilní a najdou se mezi nimi ty, kteří to dokážou prostě taky nějakým způsobem obejít. Samozřejmě jako jde o to, kde bereme ty lůnky, aby jsme použili ty vyškolené lůnky. Když jsme furt kupovali od nějaký firmy, tak tam to by byly naivní lůnci. Takže prostě musí se brát v úvahu to dát možnost tomu parazitovi nebo tomu parazitovi v tomhle případě možnost koevoluce. Výhoda proti predátorům. Parazitovaný jedinec zůstává v populaci a konkuruje těm neparazitovaným. Jo, takže samozřejmě by se mohli vysadit i predátora v té přírodě, který by taky zabíjel, ale problém je v tom, že prostě tím by zabil nějaký jedince v té populaci toho škůdce, ale ty ostatní by přišli o konkurenty a o to by se jim dařilo líp. No a ten škůdce je taky něčím regulovaný, ta jeho populace. Ta je nastavená na nějakou úroveň. No a my, když zvýšíme odebírání těch jedinců, tak o to rychlice zase dokáže množit, takže se nám vrátí na tu úroveň. Zatímco, když tam necháme, naproti tomu, když tam necháme jako ty parazitovaný, který už se ale nemůžou množit většinou, tak ty berou ty zdroje i těm ostatním. Takže ta populace opravdu jde dolů. Tak, parazitem zprostředkované interakce mezi hostitelskými druhy. Velmi často vstupuje parazit do zápasu třeba mezi konkurenty. Jo, že jsou dva konkurující se druhy a když se tam objeví parazit, tak najednou ta kompetice mezi nimi dopadne jinak. Důležitější asi je to, co už jsem zmiňoval, že jako parazit umožňuje tu turbidostatickou regulaci. Umožňuje turbidostatickou regulaci, tu regulaci ze zhora. Predace taky, ale parazitace je v tomhle častější nebo účinnější. No a tím vlastně umožňuje, že spolu můžou dlouhodobě koexistovat dva druhy, které jsou vázané na úplně stejné zdroje.
Normálně existuje princip kompetitivního vyloučení a poučka taková základní ekologická říká, že když máme dva druhy, které prostě mají stejnou niku, tak nemůžou dlouhodobě koexistovat na stejném území. To jeden nebo druhý bude vytlačený. Však není to pravda. Pakli jeden z nich je regulovaný ze zhora tím parazitem a druhý z nich ze spoda tím množstvím nějakého zdroje. Oni mají opak úplně stejný zdroj, kdyby jsme stejnou niku, ale tím, že se lišejí v tom systému regulace, tak můžou dlouhodobě koexistovat na jednom místě. To se dá odvodit, to se dá ukázat na modelu. No a opakem tady z toho, že teda ta interakce přispěje vlastně ke zvýšení diverzity, tak opakem je parazitická arbitráž, kdy za přítomnosti toho parazita, dva druhy, které mezi sebou mohly koexistovat dlouhodobě, tak jeden z nich za přítomnosti parazita vymře. Ne, že by ho vyhubil ten parazit, ale prostě z nevýhodního zápasu s tím druhým. Tomu se teda říká parazitická arbitráž. Tadyhle je případ, ty dva motýlci, ty můjky, Olivia Interpunkte, Tela a Hestia Kineova. Jeden z nich vymře, když je přítomen tenhle ten lumek, ten Julia. Když tam není ten lumek, tak spolu krásně koexistují, ale když tam je, tak jeden z nich může. Tady jsou ty zmíněné zvířátka. No a jak potemní Cyrilu Tribolium, tak ty dva nejznámější druhy, na kterých se dělají pokusy, Tribolium confusum a Tribolium castaneum, tak když žijí v čisté kultuře, tam není ta adelína, mikrosporidie, tak vyhrává vyšší zdatnost, má ten Tribolium castaneum, a když tam je přítomna ta mikrosporidie, tak vyhrává ten konfuzum. Prostě lišejí se v citlivosti tady do tomu druhu. No a někdy vlastně jako dva druhy, které by si vlastně vůbec neměli konkurovat, zajíc a bělokůr, tak vlastně se můžou navzájem ovlivnit v okamžiku, kdy mají společného parazita. Jo, normálně zajíc bělokurovi jako zrní nevyžere, nebo čím se ten bělokur živí. Ale tím, že je hostitelem pro plíšťata, takže když stoupne množství zajíců na té lokalitě, tak tam s určitým zpožděním stoupne množství plíšťat. Ty se přenesou na bělokurovi, ty sajou i na bělokurovi a přenesou na něj virus, který je pro toho bělokura smrtelný. Takže vidíte, že ta jako síť těch vztahů ekologických je někdy hodně složitá, ale výsledkem je, že ta kompetice dopadne jinak, než kdyby tam ty paraziti nebyly. Tohle to, co asi nevidíte, tak to je bělokura, to je dobře, takhle má být maskovaný. Snížení velikosti populací a omezení mezikruhové konkurence, jo, jasně. To se zase faktor, který může zvýšit druhovou diverzitu. Kdyby každý druh neměl svýho parazita, který udržuje na nějaký nižší hladině velikost populace, tak by určitý zdroj byl strašně moc vyčerpávaný a druhy by si mezi sebou konkurovali právě o tady ten jeden zdroj.
v okamžiku, kdy každý z těch druhů má svého parazita, který prostě mu nedovolí narůst tak, aby ten limitující zdroj vyčerpal, tak se vlastně neovlivňují. To je to opak vlastně té arbitráže. Ten specifický parazit, to, že každý má svoji vlastní regulaci velikosti populace z těch hostitelských druhů, umožní, že na nějakém území, třeba jako v Austrálii, může existovat spoustu druhů eukalyptů, protože prostě si nekonkurují. No a paraziti dokážou vytvářet úplně nový biotop, bez těch parazitů by tam ten biotop nebyl. Třeba sapulína, kořenohlavec, to je ten korýš parazitický, který parazituje na jiných korýších, už jsme ho tady zmiňovali, je to ten, co jako vlastně vleze do toho krapa a vytvoří takový jakoby podhoubí, který opravdu vypadá jako síť nějakých vláken a vyhřezne na spodku ocásku toho kraba, tam, kde normálně by měla být snužka, vajíček, tak tam vytvoří takový orgán pro reprodukci, svůj vlastní, a produkuje svý vlastní larvičky. No a aby tenhle ten orgán byl zničený, tak vlastně hormonálně kastruje toho kraba. No a tím pádem ten krab se nemůže ani svítat. Jeho zabrání mu produkci i těch hormonů pro svítání. No, takže krab neroste a nesvítá se, takže za pár let je na ní takhle spousta těch všelijakých epibiontů, nějakých svionožců. No a jo, podle toho snadno ty infikované kraby v přírodě poznáte, protože jsou to ty nejošklivější, nejšpinavější. A když ho otočíte tak dole, tam uvidíte takový výrůstek. Není to nic vzácného, jo. Na baltu poměrně často se to dá najít. No. V místech, kde zrovna nejsou, kde je třeba písek, tak tyhle ty parazitované kraby, to je jediné místo, kde můžou dlouhodobě přežívat tyhle ty svionožce. No, dělá to vlastně úplně nový biotop, který kdyby tam nebyl, tak tyhle druhy a druhy navázané tadyhle na něj by tam nemohly přežívat. No, nebo motolice Curtetheria australis, ta jde do nohy mlžů, infikuje mlže, vleze do jejich nohy a způsobí, že oni vlastně jako by se nemůžou zahrabat. Takže zůstávají na povrchu. Jednak tím je spíš sezobne ten ústřičník, ten pták, který jako chodí a to, tak ty nezahrabaný, ty, co bez problémů sežere, to jsou ty parazitovaný. Ale to není to hlavní, že teda tam zvýší možnost přežívání populace těch ostřičníků. Podstatnější je, že tam můžou přežívat zase ty epibionti, protože tam nejsou žádný kameny, na kterých by se drželi, tak jediné místo, na čem můžou přežívat, jsou ty nezahrabané mlži. A ty by tam nebyly, kdyby část té populace nebyla parazitem. No a změna biodemografických parametrů, těch life history parametrů indikovaná parazitem, může umožnit koexistenci druhů. Zase je to teda ten parazitální arbitráž, kdyby nějakým způsobem nehandicapoval ten jeden druh, na který je specializovaný, tak by jeden vytlačil druhýho. No a takhle tam můžou přežívat pokojně. Tak a tím pro dnešek skončíme. Kdyby mě zase kolega nemusel vyníst násilím.